Ahoj, vítám vás na WordCampu 2021, pořádaný Prahou. Mé jméno je Martin Reinoch a připravil jsem si pro vás přednášku, jak weby dělat, nedělat. Je to o chybách na webech. Ve WordPress komunitě se pravidelně věnujeme velké skupině lidí, kteří jsou na začátku nebo už mají nějakou zkušenost s WordPressem a potřebují poradit, na co si dát pozor. Pojďme se teda podívat na skupiny chyb. Já jsem je rozdělil do skupin. První jsou obsahové, designové, pak jsou kódové, jsou chyby v kódu, chyby na serveru, SEO a marketingové. Pojďme se podívat na první čtyři, ty jsou pro vlastní tvorbu. Obsahové chyby, ty jsou nejlépe eliminovatelné, protože to jsou chyby ve slovech, v překladech, v překlepech, dlouhé texty na webech, nebo naopak web má málo textů, nebo chybí důležité informace, například pobočka a podobně, nestrukturované texty, nebo odkazy na neexistující stránky, případně pop-up okna, které rozčilují návštěvníky a odvádí pozornost, případně je to i to, co firma dělá, že tam chybí, protože když návštěvník na ten web přijde, tak neví, jestli je na e-shopu nebo na firemním webu, nebo je to web vlastně nějaké prodejní společnosti. Dále dost často se setkávám s tím, že web je dělaný pro majitele, aby měl web a líbil se mu. Musí se líbit zákazníkům, ne majiteli firmy. Samozřejmě další chybou jsou příliš odborné texty. Zákazníci nerozumí vašemu oboru do hloubky. Je potřeba nebo je nutné snížit tu odbornost na jakoby úroveň, která bude přijatelná pro to, aby tomu rozuměli všichni. Tady určitě vymyslíme spoustu dalších. Pojďme se podívat na ukázky. Tady mám připravený web mateřské školky a samozřejmě paní učitelky nebo paní vychovatelky tady píšou do blogu své novinky. A když se podíváme, tak samozřejmě toto je typický, mimo jiných problémů, mimo jiných chyb, které tady jsou, tak typický problém je, každý příspěvek má jiný formát, zvýrazňování tučným, nejlépe samozřejmě vykřičníky v textu, v barvě, další barvou a tak dále. Tady je ještě ukázka webu, kde zase není zřejmé, kde jste se ocitli, jestli to je web s receptama, nebo jestli to je nějaký e-shop na prodej něčeho, paštěk asi, nebo jestli to je firemní web. Chybí tady nějaká část, která bude uvádět, o co tady jde. Pojďme zpátky. Pojďme na designové chyby. Tady jsou chyby většinou ve struktuře, čili jako většinou ti návštěvníci mají velký problém se dostat k odpovědi, dostat se tam, kam potřebují. Menu nebývá dobře stylizováno, nebývá strukturováno a podobně. Další chybou je, že ten vzhled je příliš nápaditý nebo je špatná volba barev. Třeba instalatér by asi neměl mít růžovou barvu na svém webu. Grafický styl a forma neodpovídá zaměření stránek, to je obdoba. Stránky jsou čitelné pouze na jednom prohlížeči, s tím se pořád ještě setkáváme. Nepřehledné odkazy, není jisté, není zřejmé, co je odkaz, co je text. Kontrast, barevnost těch stránek, tlačítka nemají, label nemají, texty. A zase bychom vymysleli spoustu dalších jiných, to jsou takové ty hlavní. Pojďme dál, čili chyby v kódu. Asi nejvíc důležitá je responsivita, a nebo aspoň částečná responsivita. To je velká chyba. Velká chyba je i spousta pluginů, protože ten web se potom ani nehne vlastně, co se týká kódu. Nedá se v administraci něco udělat. Další chybou jsou nedefinované velikosti obrázků. Proč mají být na webu veliké obrázky, když vlastně ten web je v určitém rozměru a tak ty obrázky se nikdy nebudou natahovat víc. Přesto ty lidé tam ty obrázky ty dávají tak, aby vlastně byly velké. Takže vlastně všechny data, které se posílají uživateli, tak vlastně zatěžují tu linku.
chybějící alt u obrázků nebo mixovaný content. Ne všechny zdroje jedou přes SSL, většinou u obrázků se to stává. Stává se to, kdy se migruje doména nebo na jiný hosting. Chyba je i třeba v minifikaci nebo v optimalizaci, chybí cache, zapnutá cache, nebo v lepším případě nenastavená. Chyby v JavaScriptech, chyby v kaskádových stylech, duplikování selektoru a tříd, většinou když tu šablonu někdo upravuje, tak on vrší další selektory nebo třídy na sebe a vzniká tam opravdu velký zmatek. Další chyby jsou špatně napsaný web, třeba množí se dotazy do databáze, to všechno zpomaluje web pro návštěvníka, kódy jsou tam navíc, nebo naopak posílá se velký HTML, velká HTML stránka, což vlastně znamená velký DOM objekt na zpracování pro prohlížeč, to samozřejmě musí renderovat a zpracovat. Web je nepostavený na standardech a podobně, čili tady zase najdeme spoustu dalších věcí. Co se týká chyb na serveru, tak tady jednoznačně bezpečnost a bezpečnostní hlavičky, nebo starý protokol ještě HTTP1, ku podivu ještě i dneska jsou hostingy, které HTTP1 podporují a neumožňují HTTP2 nebo vyšší. Doména nemá SSL certifikát, naprosto regulérně se s tím ještě setkáváme, dneska už ten prohlížeč to neoznačuje barvama, červeně, zeleně, tak vlastně už to ani není moc poznat, ale pořád ještě ty domény takhle jsou. Neošetřené chyby na stránkách nebo server není správně nakonfigurován, někdy to bývá i malým tarifem, nebo v půlu je více webů, je tam limit paměti nebo limit zdrojů procesoru a podobně. Zastaralá verze PHP nebo MySQL není komprese, nemá knihovny ke zpracování obrázku a tady zase vymyslíme spoustu dalších jiných věcí. Pojďme se podívat na ukázky. Tady, co se týká designu a designových chyb, tak samozřejmě první z nich je zase web nějakého instalatora, který tady jsme našli. A jo, zase responsivita. Samozřejmě, když bych se chtěl podívat, tak responsivita 0. A řekl bych, že ten web se zamrzl, ten web zamrzl někdy v roce 2010. A samozřejmě weby se dají dělat i tímto způsobem a to je odstrašující příklad, který jsem tady chtěl najít a ukázat, kdy naprosto regulérně ve všem ten web to porušuje. Jak v designu, tak v obsahu a nedej bože i v množství dat, které se tam uploadují. Když se potom podíváme do konzole, tak vlastně uvidíme velké množství dat, které se tady nahrává. Jo, takže je tam nějaké video, které se tady jakoby nahrává a už jsme na 12 megách a pořád se nahrává další a další. Nehledě na to, že přehlednost samozřejmě a design je strašný. Co jsem chtěl ještě ukázat, podívejme se do kódu, podívejme se na zdrojový kód stránky, protože i zdrojový kód je v tomto ohledu důležitý. Tady nechal dokonce odkaz tvůrce webu. Takže abyste viděli, jaké zbytečnosti se tady nahrávají návštěvníkovi webu. Tak, pojďme dál. Jak vypadá špatná šablona? To zjistíme velmi rychle, to asi všichni budete moc odpovědět. Šablona, která nevydělává, nebo který nevydělává, tak vlastně to je obdoba. Nehodí se pro vaši strukturu, pro váš záměr. Ve vyhledávačích má špatné hodnocení. Není responsivní, nedá se snadno upravit, nepodporuje pluginy, WooCommerce a podobně. Je pomalá, chybí zobrazení v některých prohlížečích, chybné zobrazení v některých prohlížečích, to znamená, i s tím se stále v šablonách setkáváme.
nedostatečná podpora SEO, většinou ji lidi nemají ani koupenou, nebo málo lidí má koupenou, takže to je i odkaz toho. Pojďme se podívat na další oblast, která je problémová pro tvorbu webu, a to jsou pluginy. Jak množstvím, tak kvalitou kódu a rychlostí. Velmi časté scénáře, které se objevují, jsou vlastně, koupím si šablonu, nebo někdo si koupí šablonu, šablona si natáhne nějaký page builder, zpravidla Elementor, do Elementoru většinou ty lidi přidávají, k Elementoru přidávají další pluginy, Jet Engine, nebo nějaké podmínkové, nějaké conditions, přidají obchod, WooCommerce, přidají plugin na úpravu e-mailu z WooCommerce, přidají na plugin na úpravu do košíku, vkládání do košíku, bezpečnostní plugin, newsletter, cache plugin, SEO plugin, nějaký jazykový, Facebook, Google Tag Manager a tak dále. Čili je jasný, že tady po tomhle tom se ten web ani nehne. To jsou profily webu, které mají třeba 15 vteřin nebo až 20 vteřin na čítání nebo respons pro toho návštěvníka. Pojďme se podívat na další ukázku. Tohle je, já to přeskočím, já se tam vrátím, čili tohle je ukázka webu, kde, to jsem opravdu zažil, kde bylo 49 pluginů, skoro žádný nebyl aktualizovaný, mimochodem ani WordPress nebyl aktualizovaný, a některé pluginy tam byly samozřejmě zduplikovány pro jistotu, aby to bylo ještě pomalejší. Problém je, že tohle vyrobila firma. Tohle vyrobila firma, která se zabývá webem. Nebudu zatím rozšiřovat dál. Jaký je výsledek? No samozřejmě pomalost webu, velké HTML, čili posílá se návštěvníkovi, velké obrázky, velké a zbytečné kaskádové styly JavaScripty a podobně. No a k čemu to vede? No samozřejmě, že na ty weby nikdo nechodí, je tam nízká konverze, nebo velká míra opuštění. Ty lidi okamžitě odchází, protože i když tam přijdou a omylem, tak prostě odejdou pryč. No a samozřejmě to má za následek málo zakázek, potažmo málo peněz, no a roztočí se spirála rozhořčení těch vlastníků a rozčílení těch vlastníků toho webu. Čili rychlost hraje roli a tady je jenom vlastně míra opuštění při jednotlivých délkách času. Čili nejmenší opuštění, míra opuštění je vlastně do 3 vteřin. I když i 3 vteřiny jsou celá hodně. Jenom se pro zajímavost podívejte na konec, kde při 10 vteřinách opouští weby hrozně moc lidí. Čili klíčem je správnost a rychlost, čili správnost kódu a rychlost je zajímavá, ale pomalá. Samozřejmě mluvím o webové stránce. Jak na šablonu? Vybrat šablonu a koupit, to je jedna z možností. Nebo můžete šablonu vyrobit, a to ručně, pokud to umíte, pokud to člověk umí, tak může si ji napsat ručně, a nebo přes Page Builder. Dokonce existuje jedna varianta, není nutné mít zakoupenou šablonu, protože třeba Oxygen vůbec šablonu nepotřebuje, on je dokonce zakazuje, když ho tam dáte. On má svůj vlastní engine, kde to řeší jinak. Je spousta page builderů, které jsou k dispozici. My se pojďme podívat na ty nejvíc používané, které většinou ty lidi používají a které mají jako na webech použité. Chci vám ukázat, jak ovlivňuje page builder rychlost, a to pro Google, a vlastně jak vypadá velikost dat jednotlivých page builderů, vybraných page builderů, a jaké mají request, jaké mají požadavky vlastně na server. Tak ku podivu Divi je na tom nejhůř. Pak Elementor z hlediska velikosti, tam je to asi zřejmé, protože i když se, podle je tabulka z loňského roku, ale i když se změnili, nebo i když vlastně udělali optimalizace a vyšli s novou verzí, tak vlastně je tam potřeba mít Elementor a pak Elementor Pro, že to jsou další JavaScripty a další kaskádové styly, které se tam používají. Jo, takže nejlépe z toho vychází Beaver Builder a Oxygen.
Jo, jenom ať si uděláte obrázek, jak to vypadá. No a ještě vám chci ukázat, jak to vypadá z pohledu bloatwareu, což jsou vlastně nutné, nebo nejsou to nutné věci, ale ten page builder je tam dodává automaticky, čili když dodáte třeba jednoduchý nadpis a vlastně jak to vypadá, když ty buildery vlastně zbuildí stránku. Takže tam je tam dodáno hromada balastu, hromada kódu, které se tam automaticky dodají tím výrobcem toho page builderu. Jak to vypadá z pohledu HTML kódu? Podívejte se, tady je vložen titulek a na to, aby se tam vložil, tak je tam takováhle kaskádová struktura v Elementoru. Jo, čili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 divů, 11krát vloženo něco, abych tam vůbec dostal H2 titulek. Naopak třeba v Oxygenu, ten Beaver Builder je na tom velmi podobně, je to takhle krásně strukturováno, čili ten titulek, ta H1 nebo H2 je tady vlastně schovaná, zabalená do dvou částí. Tak jenom zase pro představu. Podle čeho vybrat page builder nebo šablonu? Určitě podle čistoty kódu, to zajímá vždycky lidi, až jsou trošku na úrovni, až tomu rozumí, čili já vám to předesílám a říkám dopředu. Podle rychlosti výsledného webu, podle jednoduchosti práce s tím page builderem nebo šablonou, podle rychlosti práce s page builderem, i s podporou, jaká je podpora, je potřeba si zjistit, jaká je rozšířenost, jaká je komunita a vlastní zkušenost, jakou mám vlastní zkušenost, jestli jsem schopen vůbec ten builder obsluhovat, jestli jsem vůbec schopen ho pochopit. No a jakou podporu pluginu mám. Mimochodem, křivka naučení nebo učení se Elementoru a vůči Oxygenu je samozřejmě ve prospěch Elementoru. Ten Elementor se mnohem rychleji učí, ta křivka je samozřejmě strmější, když to ten Oxygen se učí déle, ale za to jsou z ním lepší výsledky. No, jak na to? Jak na ty obsahové chyby? Tak samozřejmě je to velmi jednoduché, čili krátké texty, texty strukturujte, mějte jednoduchý web, zjednodušte na webu, znamená méně je více, neotravujte návštěvníky zbytečnostma, dělejte web pro zákazníka, pište jednoduchým jazykem, zkontrolujte odkaz, dělejte korektury. No a jak na grafické chyby? Pokud šablona, tak výhradně responsivní. Musíte ji najít, musíte věnovat čas tomu hledání, aby se vám zároveň líbila, měla ty funkce, co potřebujete a byla responsivní. Musí podporovat i další pluginy. Pokud builder, tak generující responsivní a rychlý web. Rychlý pro práci, protože samozřejmě není nic nepříjemnějšího, než překlikávat mezi stránkama a čekat, než se naloaduje, než se nahraje. Takový builder, který umí striktně vybrat fonty, který tam nebude nahrávat hromadu fontů, ale dovolí vám ho vybrat, protože fonty začínají být problém. No a bude bez bloatwareu, nebo aspoň s co nejmenší mírou. Musíte citlivě volit barvy, poradit se s UX designerem a tak dále. Čili tady je spousta dalších možností, které lze vymyslet. No jak na technické chyby? Technické chyby většinou řeší hosting. Kdybyste měli web rozjetý u sebe, tak budete řešit tyhle problémy, ale volba dobrého hostingu to vyřeší. Jak rychlost, bezpečnost, protokol HTTP2, bezpečné hlavičky, ale hlavně i podpora. Dívat se na podporu toho hostingu. PHP aspoň verzi 7.4, do budoucna už samozřejmě bude 8, vyjde nějaká verze WordPressu, která bude podporovat už jenom 8. Do budoucna to je jasné a zřejmé. Šablona kupovaná nebo svoje. Pokud pluginy, tak malé množství. Pokud page builder, tak rychlý obrázky na přesný rozměr, malá komprese, malé obrázky a ztrátovou kompresi, zmenšete ten datový tok pro toho návštěvníka, určitě Gezir nebo Brotli kompresi, cache nebo prohlížečovou cache a optimalizovat web na rychlost. No a jak weby měřit a kontrolovat?
Samozřejmě nejjednodušší a nejrychlejší je konzole prohlížeče. Každý prohlížeč to má vývojový tool, vývojový nástroj té konzole. Pak jsou samozřejmě weby, které to umožňují. Page Speed Insight, Web Page Test, Getmetrics, Pingdom a český Page Speed, ale jsou i další, které jsou k dispozici. Nezapomeňte, že to jsou syntetické testy, ale aspoň vám pomůžou odladit ty chyby. Tak, tolik za mě. Děkuji za pozornost a doufám, že se uvidíme někdy face to face naživo. Ahoj.